hodnotit utkání bude trenér domácích Zdeněk Skružný. Trenér, vstup do utkání byl velmi dobrý, ale potom jakoby ty začaly pomalu ztrácet. Vstup byl dobrý, ale pak vlastně Ostrava hrála to, co jsme chtěli hrát my, důrazný, rychlej florbal, jednoduché zakončení a my jsme se pak začali utápět v nějakých klíčkách a zbytečných složitých řešení situací před brankou soupeře. A pak jsme soupeři nabídli nějaký dvě nebo tři hlubě individuální chyby, který potrestal a pak už samozřejmě to bylo složitý, když se prohrává o tři branky. Na zlomovým bodem utkání bylo to, kdy vám odskočili na konci druhé třetiny na 2-4, pak už se to asi těžko otáčilo zpátky. Jo, tam myslím, že to šlo až na 5-2 a během chviličky tam padly dva góly a bylo cítit na střídačce, jak to prostě na hráče má vliv. A i když jsme vstoupili do třetí třetiny rychlým gólem, tak se nám stejně nepovedlo na to střelecký gól. V průběhu utkání musel navíc odstoupit ze hry i Radek Valeš, jak moc tohle to znamenalo tu souhru týmu? Já myslím, že to je i o jako psychice těch ostatních hráčů. Najednou prostě nejsou dva hráči, první byl Prokop Perdan, který nehrál celý zápas, který vlastně tady roky dávají nejvíc branek a najednou ten tým si říkal, co budeme dělat, když tady tyhle dva nejsou, takže to si myslím, že tak byla jedna jako z příčin toho, že ty hráči se s tím jako nedokázali dorovnat. Vás bude čekat takové dvojutkání, nejprve jedete do Brna a poté hnedka další domácí utkání, co bude potřeba změnit? No, potřebovali bychom být všichni zdraví, což úplně nevím, jestli budeme, a trošku si srovnat priority v hlavě a makat vlastně celý zápas tak, jak jsme dřeli třeba tu poslední třetinu. Trenére, díky za rozhovor, se daří do dalších utkání. Nejlepším hráčem domácího týmu zvolen Dan Mik. Dané, první utkání Superligy domácí, asi ta představa byla trošku jiná. Určitě první zápas jsme odehráli ze způsobe na plný zápase, kde jsme udělali své šance, ale Vy jste si docela dost zachytal, to tím si v obraně tam nechávali dost okének, takže těch zákrytů bylo docela dost, jste na tohle to zvyklí. Tak jsem na to zvyklý. Mám rád hodně pregresu střel a jsem rád, že mi chodí to. Co specifického tady z Liberce prohradil byste ještě diváků? Specifického... Sezóna je dlouhá, takže máme ještě spoustu času na hraní, nebo to, když jsme si řekli, že pro nás je playoff, tak sezóna je dlouhá, můžeme sbírat. Dane, díky za rozhovor, ať se vám daří do dalších utkání. Díky.